scéna byla vybudována v akci Z v 60. letech jako náhrada zbourané loutkové scény Úsvit. Slavnostní otevření bylo spojeno s premiérou hry Past na myši Agáty Christie 12. března 1966. Pamětníci ještě existují. Již od počátku nebyla malá scéna jen pro loutkáře. Hrálo se také divadlo, pořádaly se koncerty a estrády, hudební besídky, přednášky, postupně stále častěji. Pro technicky nevyhovující stav musela být v roce 2005 uzavřena a začala se připravovat kompletní rekonstrukce podle návrhu městského architekta Jiřího Jandery. Byla spojena s novým uspořádáním prostor. Nové otevření se konalo 23. září 2007, vystoupilo divadlo Semafor. Po 5 letech se od roku 2012 však na zdivu malé scény nad svahem ke Kozlovské ulici začaly objevovat trhliny. Přes úsilí statiku se je nedařilo odstranit. Naopak, stav se stále zhoršoval. Pro definitivní zajištění statiky objektu pak odborníci v roce 2022 navrhli odbourání části, která ze svahu ujíždí, a její nahrazení širším masivním hluboko založeným objektem, který současně rozšíří možnosti malé scény. Díky této úpravě se rozšíří vstupní část objektu, vzniká nově řešená šatna a bufet, v podstatě malá kavárna. Dalším přínosem je nové propojení foyeru, jeviště a šatén, které od postavení malé scény citelně chybělo. Využijí ho technici i účinkující. Úpravou vzniká multifunkční objekt, který bude plně vyhovovat pro pořádání divadel, a to i loutkových, divadelních přehlídek, koncertů, estrád, besed a přednášek. Jde o velké obohacení. Cena dokončované úpravy však není malá a činí více než 14 milionů korun. Práci realizuje společnost Izotep Lipchavy. Práce byly zahájeny v létě 2023, dokončení se však o několik měsíců protáhlo. Obrázky natočené v posledních dnech měsíce března 2024 ukazují, že malá scéna bude velmi brzo v plné parádě.